A nemáš tady nějakou, třeba bych ještě něco takového pěkného erotického, rozumíš? Nějaký hezký tělička by tam byly, ideálně Brazílie. Z blízké budoucnosti, no, kdyby tam bylo trošku spirituální, no, ale hlavně, aby tam byly jeden fik scény, rozumíš? Ty si myslím. Film Měsíce října je drama Boží láska. Jedná se o brazilské futuristické drama, které až s elektrizující vášní vypráví příběh úřednice Joany, která dělá vše proto, aby zabránila co nejvíce párům v rozvodu. Zavítejte do doby, kde se Bůh neuctívá na mších, ale na tanečních párty, a pro rozhřešení si můžete dojet do Drive-in z Povědnice. Od 7. listopadu ve všech dobrých kinech. V poslední době nám od vás, od diváků, přichází do redakce řada rozhořčených dopisů, že vám v programové nabídce našich kin chybí dokumenty o druhé světové válce. Proto jsme zde v Barandovských studiích, kde s režisérem Vítem Klusákem dokončujeme střihový dokument o druhé světové válce. Víte, víte. V nejkrvavějším konfliktu moderních dějin zahynulo přes 70 milionů lidí. My se však v tomto díle zaměříme na domácí mazlíčky Hitlerových generálů. Vítejte u sledování dokumentu Krvaví nezbedové. Stop! Ondřej, jsou to mazlíčci, krvaví mazlíčci, proč to měníš? No ne, mě ti mazlíčci prostě nějak nejdou přes pusu vůbec, no. No ne, chápeš, nemohlo by to být aspoň krvaví mazlíčkové? Lepší. Ne, je to název. Sbírka obsahuje k dnešnímu dni 99 785 plakátů. Tak to byla slova pana Pavky, vášnivého sběratele filmových plakátů a zároveň provozovatele filmové galanterie Terryho Ponožky. 98, 60, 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